jeden z mých spolužáků na základní škole, tak jeho rodiče působili jako velvyslanci v Číně a když přivezl sebou spoustu kung fu filmů, Jackieho Chana, Bruce Lee, tak jsme jako malí kluci na to koukali a chtěli jsme něco takového cvičit. Chvíli jsem cvičil judo, no a pak nastala revoluce, boom různých bojových umění, objevily se první kung fu školy, většina z nich v uvozovkách kung fu školy a tam jsem jako malý kluk začal cvičit. Tak, domácí úkoly. Tak se na to podíváme. To je Hryho, jo? Neděle 0, pondělí 0. Tady? Co pak jsem říkal? Aspoň pětkrát si zacvičit jedno, ať se na něco soustředíte. Tak tam dáme razítko. Tak, dámo a pánové, nástup. Nástup. Kdo nám dneska zahájí? Tak třeba Kačulka. Já jsem začala chodit od 6 let. Vybrala jsem si to sama. Tak, správně. Tak, dobře, Dukačko. Kimi! Můj fákin! Blok! Kinlaj! Sifu je hodnej. Já bych chtěla cvičit pořád, protože mě to tady baví a je tady sranda. Hop! Sikrej a úder skrz nebesa. Hop! A já jsem sem začal chodit, protože mi to doporučila Sifuová maminka a zkusil jsem to a líbilo se mi to. Hop! Hej! Tak zpátky, kam se koukáme? Pane Hry, dopředu se koukat. Když si sebe představím za 20 let, tak si myslím, že asi budu dělat kung fu pořád. Dívat se dopředu, pěst pořádně se vřít. Hop! Hej! Nejvíc mě tady baví ty tréninky a no, až se třeba tady pošťuchujem s Kačkou. Hop! Hop! A bom! Po čase přišlo rozčarování, člověk zjistil, že s kung fu to za stolik společného nemá. No a s kamarádem jsme se rozhodli, že se vydáme k prameni. Našli jsme učitele, o kterým jsme si mysleli a nakonec správně mysleli, že bude stát za to, Wong Yuching Sifu ze San Francisca. Ušetřili jsme pár set dolarů, koupili letenku a jeli do Ameriky. Zaklepali jsme na dveře v Chinatownu. Wong Sifu, jsme tady, prosím tě, uč nás. No a tak to všechno začalo v roce 97. V průběhu následujících let jsme se dostali do Hongkongu. Seznámil jsem se s mistrem Lam Chan Tsingem, který je synem dnešního patriarchy našeho systému, kterému se věnujeme. Každé ráno jsme vstávali, chodili jsme cvičit do parku a Sifu mi pak na závěr mojeho pobytu předal takovýhle banner. V zásadě se tam píše: umění a kung fu se člověk naučí od svého Sifu, ale cvičit už ho musí sám. Oi, Lam Chan Tsing Sifu, oi, Hong Kong ya. Dobrý den, pojďte dál. No tak tady je naše škola, takže já vás vítám. Tady je vlastně převlíkárna zatím. No, tady je naše specialita, to je dětský koutek. Já jsem odsaď nikdy nechtěl odejít, už jen prostě tak nějak, protože člověk nevěděl, jak to je jinde. Když přišel ten 69. a my jsme protestovali proti tomu, že jsou tady okupanti, tak na nás poslali nějaký tanky, obrněné vozy, aby rozehnali tu demonstraci. No a já měl to smůlu, že jsem to dostal do ramene. Problém byl, že to tady vzalo všechny ty nervy, které jdou v podpaží. Já jsem rád, že jsem naživu, protože kdyby to šlo o kus dál, tak jsem to dostal do plic a už tady asi nejsem. Já jsem přijel do Spojených států v lednu 1970. A věděl jsem, že musím něco začít dělat se sebou, protože pravou ruku jsem měl pořád ještě ochrnutou. A když bych to nerozhejbal, tak to bude jenom horší. A tak jsem začal obcházet všechny ty školy v okolí, a protože tam je taková jakoby meka pro ty bojové umění, tak těch škol tam bylo spousty. A tam byla škola, která měla velký nápis Thai Mantis,
A to už jsem věděl, že existuje takový styl jako kurlanka nábožná. Zaklepal jsem na dveře a přišel otevřít nějaký Číňan a jsem mu řekl, že bych chtěl začít a on příští týden. A za týden jsem přišel zpátky a ten samý Číňan přišel otevřít a povídá, přijď příští týden. Zase to samý, přijď příští týden, tak jsem se už osměl a říkám, jsem tady po třetí. No a tak on vešel dovnitř a vrátil se za chvilku a tak pojď dovnitř. No a tam seděl ten učitel, tak jsem mu říkal, jako, že bych rád začal a on jestli jsem teda něco dělal, protože já už jsem dělal sansau, takový ty aplikace a takový to bojový, tak jsem byl na sebe hrozně moc pyšný a když jsem mu to ukázal, tak on se na mě podíval a povídá garbage, jako odpadky. No, přijď za týden a můžeme začít. No a od té doby vlastně jsem s ním až do dneška vlastně pořád nějakých 38 let, skoro 37 let. V naší škole cvičíme Lamga Hunkin, Hunkin rodiny Lam, který patří do takzvaného ortodoxního Hunkin, Hunkin Jinjong. Systém, který se předává z generace na generaci údajně z legendárního kláštera Siu Lam až do dnešních časů. Logem našeho systému je Fuhok, tygr a jeřáb. Je to v zásadě jiný způsob, jak říct yin a yang, komplementárně doplňující se protiklady. Tygr reprezentuje sílu, agresivitu, dravost a nekompromisnost. Jeřáb reprezentuje měkkou sílu, uvolnění, zdraví, dlouhověkost, filozofii a spirituální kultivaci. Za posledních 40 let, co se věnuju čínským bojovým uměním, jsem studoval hodně stylu. Nakonec jsem zůstal s kudlankou, hungár a tajči. Každý z těchto stylů mi dává něco, co ty ostatní dva nemají. Dohromady to tvoří jako jakoby trojúhelník a mě to vyhovuje. Hungár, ten je silový. Kudlanka, to je švih, rychlost, přesnost. A tajči to dodává tu jemnost, tu preciznost toho pohybu. Při tajči se 90% všeho děje uvnitř a to je ta příčina, proč se tajči cvičí tak pomalu. Kdyby se cvičil rychle, já bych to nestihl. Já bych chtěl vysvětlit vlastně mraky. Mraky vypadají tak nějak hodně míru nehodně. Já je miluji. Odnášení tygra do hlavy. Já utrácím hrozný peníze za starý kung fu časopisy. Krásně vidíte, jak od té doby, co máme kung fu dobře zdokumentovaný písemně i fotograficky, tak jak se pořád experimentovalo. Hodně to jelo v 70. letech v Hongkongu, především díky Bruce Leemu a obecně kung fu filmům. Řada asociací experimentovala s různými druhy pravidel fullkontaktních zápasů. Myslím si, že je trošku škoda, že dneska to šlo trochu jinou cestou a soutěží se majoritně jenom předvádění sestav, které jsou určené primárně pro nácvik a ne proto, aby se ukazovaly, aby se líbily. Takže pak cvičím, hodím do toho dvě salta, zatleskám, dostanu o 3 body navíc a spokojeně jdu s diplomem domů. Je to de facto i dnes jeden z cílů naší asociace obnovit tuhletu slávu a bojový aspekt čínského kung fu. Nejenom teda co se týče praktické, reálné sebeobrany, ale co se týká i nějakého poměřování různých kung fu škol v rámci sportovního fullkontaktního boje. Kinai! Siu Lam Jinjong! Lamka Hunkin! Kombinace, oblouky, přijímky, jo? Jak zařvu změna, on mě čapne a hodí mě na stěnu. Hned vytetuje pát, já se musím vyblokovat a zase bouchá. Zařvu změna a já ho čapnu, hodím ho na stěnu a hned aspoň 3 udám.
Jo, a pak zase začínáme lekce, piánko, změna a on mě tam hned hodí. Učíme se změnit, když jsme u stěny, to není dobrá pozice. On když mě teď praští, já musím všechno sežrat. Řekněme, že to není pružná klec, ale je to opravdu stěna. Veme mi hlavu, omlátí ji vozeš, jo, nemůžu se dostat pryč. Pak až půjdeme zápasy, zapamatovat si, je to zápas o střed. Jo, tadyhle je poklad a o něj bojujete. Kinlaj, pozdravit. Bajong, střek. Jeden. Přežili pánové všichni. U sifu cvičím, protože se mi zdá, že dobře kombinuje to tradiční s tím moderním a prostě mi to poskytuje rozvoj po všech stránkách a to hrozně oceňuju. O MMA si myslím, že je to fajn sport a náš sifu si myslím, že je člověk, který by mě tam dokázal dovíct. Co si myslím o MMA? Že je to asi nejlepší způsob, jak každý bojovník může zjistit, jak na tom ve skutečnosti opravdu je. I když já osobně asi zůstanu raději za tou klecí venku. Můj názor na MMA. Podle mě je to už hotová a čistá disciplína. Já osobně téhletý disciplíně nejsem nějak nakloněný. Ty borci, který tam zápasí, to jsou podle mě prvotřídně vytrénovaní sportovci nebo bojovníci, jak chcete. Já ovšem nevidím nic moc pozitivního na té atmosféře, která okolo panuje. Když ty lidi jsou zavřený v kleci, a okolo je dav lidí a ty všichni křičejí, zlom mu ruku, a ukousni mu nos a chceme víc krve. A tak se to i prezentuje, dejme tomu v televizi a podobně. Jedna věc je ta disciplína samotná, sportovní, pravidla, tvrdý trénink a tak dále a tak dále. No a druhá věc je ten mediální produkt. Nácvikem kung fu získá člověk určité dovednosti a ty dovednosti se dají použít na takzvaně reálnou sebeobranu. Ale já bych neřekl, že kung fu je prvoplánově sebeobrana. Je to taková celková sebeobrana proti mě samotnému, abych se sám nezranil, naučím se znát trošku svoje tělo a tím pádem ho používat. Dá se to použít jako sebeobrana, ale nedá se říct, aspoň já si to myslím, že se nedá říct, přihlásím se na kung fu, abych se naučil sebeobranu. Ve finále je to vždycky tak, že záleží na tom člověku, jestli vůbec má srdce, aby do toho konfliktu šel. Kurzy, které vedu, ať už sebeobrana pro ženy nebo profesní sebeobrany, tak jsou jenom velmi úzký výsek, ušitý přímo na míru těm jednotlivým organizacím nebo klientům. Jo? Nemůžu říct, že je de facto učím honkin nebo že je učím kung fu. Dobrý den, děvčata, vítám vás na dnešním kurzu sebeobrany. Posaďte se v klidu na zem, nejdřív povídání, pak se pustíme do cvičení. Představil bych vám rád svoje instruktory Franz a Kai, který mi dneska budou pomáhat. Vychází se v zásadě z toho, jak vypadají reální bitky na ulici. Vypadá to hodně jinak, než mají lidi představu třeba z ringových sportů. Ta ulice je chaos, je agrese, je zákeřnost, je překvapení. Boky k němu rozšířím základnu. Fixuju. Nejbližší zbraň, nejbližší cíl. Flus. Bim. Bim. Do klinče. Koleno, koleno, koleno. Znovu. Bim. Dubnou na kotník, rozhlídnout se okolo a utíkat pryč. No? Je vy, můj je tím potom, no, můj je kojen, je cíčat. Vy, je tam jde, můj je jen, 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 je Můj první instruktor na Wing Chun byl Jürgen Potýc. Nebudu počítat roky, kolik, kde jsem strávil tím cvičením, ale vytřídal jsem další učitele a v roce 99 už jsem začal definitivně jezdit pouze a výhradně do Číny za svým mistrem Wong Nini do Kantonu.
Vyučovat kung fu je, já osobně si myslím, velká radost. Taková ta představa, že kung fu učitel si nažene do školy 50 lidí, vybere poplatky a naučí sestavu a pak si koupí placatý červený auto, to je úplně vedle. Ve škole kung fu všechno probíhá na takový úrovni osobních vztahů. Není to trenér a klient, ale podle mého názoru je to mnohem víc. A když někoho máte ve škole 20 let, i třeba 10 let, tak už je to osobní kamarád, je to přítel rodiny. Ten čínský model školy, že to je vlastně rodina, to je zkrátka velká radost. A já osobně si myslím, že ty český žáci, oni cvičí s větším zanícením, než co jsem zažil třeba v Číně. Ten vztah toho čínského učitele je dost zajímavý. Když jsem tam přijel poprvé, po tom, co jsem se vrátil do Čech, tak jsem věděl, že ten učitel mě bude zkoušet. Jestli náhodou jsem se nezměnil. A bylo zajímavé, že já jsem v té škole byl od rána, samozřejmě nejedl jsem nic. No a večer, když už se přestalo cvičit, studenti přinesli jídlo, někdo přinesl nějakou kachnu. Teď lidi si brali a já si všim, že on nejí. Samozřejmě on na mě, tak si taky vem. A já říkám, no a já počkám. Za 3/4 hodiny kachna studená jak psí čumák. Tak si fu ochutnal, říkám, tak teď se najím. Druhý den čekal už jenom 15 minut. Následující den zavřel dveře do tělocvičny a řekl, pojď, budeme cvičit spolu. Po 30 letech on bude zavírat dveře, aby neviděli ty studenti, co mi ukazuje. Tradičně se v Číně říkalo, že prvních 10 let nevylezu před školu. To platí v Číně, kde všechny ty principy všem lidem jsou naprosto jasný, protože se tam narodili. Tohleto pravidlo by mělo v Evropě platit jako prvních 20 let nevylezu před školu. Všichni znají David Carradine jako postavu z kung fu seriálu. A jak on vždycky říkal, před 30 lety jsem začal se sifu kemion. Ve skutečnosti on měl asi 1,5 lekce a uprostřed té druhé lekce se domluvili, že půjdou na večeři. To bylo naposledy, kdy se učil kung fu. To vůbec mu nezabránilo, aby natáčel léta a léta seriály o kung fu. Vydal několik výukových kazet a myslím, že asi 4 nebo 5 knížek. To je důkaz toho, že v tom Hollywoodu dokážou i to největší nemehlo udělat tak, aby prostě vypadal dobře. Já bych o něm mohl vyprávět ještě daleko díl a daleko víc, ale ono se to nesluší. Pro mě cvičení a učení spousta další práce. Především je to moje dlouho připravovaná kniha na téma Honkin rodiny Lam, kde bude stručně shrnutá historie našeho systému, základní koncepty a kurikulum. Se svým Sihingem, mým starším kung fu bratrem Mikem Goodwinem ze San Francisca pracujeme na překladu několika klasických knih, nejenom teda překladu, ale i velmi podrobném komentáři knih, které napsali žáci velmistra Lam Sai Winga. Připravuju v angličtině stručnou encyklopedii Honkin a v neposlední řadě s Ivanem Zonkem Sifu už dlouhá léta dokumentujeme staré mistry v Číně různých linií, ať už Honkin, Wing Chun, Choi Lei Fat, Habga, dalších systémů. Chystáme vydání těchto dokumentů jak na DVD, tak ve formě knihy. Z dokončených projektů mám velkou radost, že se podařilo po letech vydat knihu našeho kamaráda Eduarda Štěpaře, zvaného Ata, hrdinové kung fu, první český kung fu rodokaps. Je to soubor povídek na historické motivy Wing Chun, Honkin, Choi Lei Fat. Některé jsou smyšleny, většina z nich má reálný historický základ. Mám moc velkou radost, že se to podařilo vydat. Je to nejenom poučení, ale zábava.
Osobně si myslím, že ten zdravotně kondiční přínos čínského kung fu je prostě nedocenitelný. Všechny klasické texty o tom mluvějí a píše se tam, že ten silovej a kondiční trénink je de facto jádrem kung fu. Proto se tomu taky říká kung fu. Znamená to dovednost získaná pravidelným a dlouhodobým tréninkem. Takové věci, jako jsou dechové cvičení, jako je stretching, jako je samotná mechanika čínského kung fu. Když pak analyzujete i takové jednoduché věci, jako je 8 základních postojů třeba, tak krásně vidíte, že to, o co se snaží moderní funkční trénink, je v zásadě to, co už ty tradiční styly dávno cvičejí. Že takové moderní záležitosti, jako je třeba Xi Health, přijdou s tím, že teda vrcholek hlavy nese 1000 liber a spoustě lidem s tím vyléčej problémy se zádama, no v tím se v kung fu škole začíná, že jo, to je prostě první drill, jak se vůbec postavit rovně. Je spousta metod, jak tradičních, tak moderní, které jsou, řekněme, takové zkratky, ale zase je to na úkor něčeho. Je fajn, že mi naroste ten biceps rychlejš, ale moje ledviny tím rozhodně nepotěším, jo, takže tomuhle my se chceme vyhnout. Dneska už pravděpodobně kopím, nikoho zapíknout nepůjdeme, ale když ráno vstáváme, tak oceníme stejně dnes jako za 50 a třeba 80 let, že nás nebolej záda, že nás nebolej kolena a že jsme zdraví a silní. V čínských bojových uměních musíme trénovat tu ruku. Ta ruka je nesmírně důležitá, to je naše zbraň. Ta ruka i po desítkách letech trénování musí pořád vypadat naprosto normálně. Není možné, aby jsme si před zápasem ovázali zápěstí, ovázali klouby. V tom modrém pytli, tam jsou železné broky. Děti, prosím vás, nezkoušejte to doma. V čínských bojových umění se říká, než se začnete učit techniky, cvičte stání v postoji, než se začnete učit otloukání, posilování, naučte se tyta. Proto dbáme na zdraví, kdykoliv otloukáme pěsti, dlaně, předloktí, používáme takzvanou titaj gčau medicínu, směs bylin i nějakých nerostných a živočišných materiálů, naložená do alkoholu. Každá škola má svůj vlastní recept. Ten základ je stejný pro všechny a pak si to všichni tak nějak vylepšujou. Ty recepty si dostajíme, protože každý si myslí, že máme tu nejlepší. Nakládá se to minimálně na 3 měsíce a když ji máte třeba 10 let starou, tak už je hodně, hodně dobrá. Taky se dnes pořád porovnává, co je lepší, jestli karate, tai chi, kickbox, kung fu. A myslím, že je to naprostá zbytečnost. Někteří jsou jenom sport. To znamená, že ty, co je provozují, končí ve 30, 35. V některých sportech ještě daleko dřív. Právě, že ty čínské bojové umění jsou dělané k tomu, aby prostě ještě v 80, 90 jsme fungovali. Aby jsme se mohli hýbat, prostě aby jsme mohli žít plný život. A myslím, že je to daleko důležitější, než vyhrát nějaký pohár nebo nějaký kus papíru nebo medaily. Grandmaster Hungár, jmenuje se Lam Chou, nedávno oslavoval z té narozeniny plným zdraví. Já se jenom usmívám a říkám, nevyhrál on tu největší soutěž na světě? Když ještě ve 100 letech on se hýbe jako 30-letý a naprosto zdravý.